Oldřichův dub patří k nejznámějším památným stromům Česka. Roste v severní části obce Peruc pod zámkem nad Potůčkem a Vydatným pramenem. Jeho stáří je odhadováno na přibližně 1000 let. Vysoký je 31 metrů a po obvodu měří 760 cm. Dub je také zapsán na seznamu nejvýznamnějších stromů UNESCO. Zmiňuje se o něm už Dalimilova kronika v souvislosti se setkáním knížete Oldřicha a pradleny Boženy. Pověst o těch dvou milencích určitě znáte. Ke slavnému setkání mělo dojít roku 1002. Oldřich lovil ve zdejších hlubokých temných lesích zvěř a spatřil u studánky čarokrásnou děvu Peruc Prádlo. Od toho tedy podle Václava Hájka z Libočan pochází název vesnice. Jeho srdce pro ní zahořelo a i Boženě se urostlý kníže zalíbil. Mělo to však nepatrný háček. Oldřich byl ženat a Božena vdaná. Jak však praví Kosmas, považovalo se tehdy za hanbu, spojili se někdo trvale s jedinou ženou. Oldřichova první manželka Juta byla navíc neplodná, takže ztratila své postavení. Měla štěstí, protože v té době bylo zvykem neplodné manželky zabít nebo vyhnat. Boženin manžel se musel smířit s tím, že přišel o manželku. Aby na tom nebyl škodný, zaplatil mu kníže za Boženu nemalou částku. Některé verze pověsti však uvádějí, že po Boženině odchodu s Oldřichem se její opuštěný manžel na tomto dubu oběsil. Z vášnivého vztahu brzy vzešel pozdější kníže Břetislav I. a rod Přemyslovců nevymřel po meči. Kníže Oldřich si Boženu vzal až po smrti své první manželky. Do té doby byl jeho syn nelegitimním levobočkem, který proto nebyl příliš atraktivním ženichem pro evropské šlechtičny. Břetislav svízelnou situaci vyřešil po svém. Roku 1021 unesl z kláštera ve Svinibrodu Jitku, dceru bavorského velmože, markraběte z Nordgau, Jindřicha. Brzy se s ní oženil a dynastie Přemyslovců pokračovala s Pitihněvem. Dutina stromu, který jako němý strážce času shlíží na dění kolem sebe, byla silně poškozena požárem založeným vandaly. Strom přežil díky laskavé péči lidí, kteří ho pravidelně ošetřují. Daří se mu celkem dobře a vypadá to, že s námi ještě několik staletí zůstane. Dub však pomalu dožívá. Věk 1000 let většinou bývá udáván na základě pověsti. Někteří odborníci se ale domnívají, že by, podobně jako u svatováclavského dubu, mohlo jít o mladší strom, na který se pověst po zániku původního dubu přesunula. Obyvatelé Peruce jsou na Oldřicha náležitě hrdí a pečují o něj i jeho potomstvo vzorně. Před mateřskou školou v zámecké zahradě byl roku 2004 vysazen dub Oldříšek, vypěstovaný z žaludu statného stromu otce. Aby jednou nebylo o urozeném původu pochyb, přiložili mu ke kořenům jeho rodný list. Stalo se tak u příležitosti 1000. výročí setkání knížete Oldřicha s Boženou.
V současnosti je u Oldřichova dubu jedna ze zastávek naučné stezky po Peruci. Turisté u něj najdou vydlážděné zázemí s lavičkami a informační tabulí, ze které se dozví podrobnosti o pohnuté historii dubu, který několikrát vyhořel. Všechny nepřízně osudu ale přežil. Možná také proto, že ho z protější skály hlídá rarach. Při procházce po okolí tohoto památného stromu také doporučuji k návštěvě zámek či boženinu Studánku a další atrakce této významné oblasti našich dějin. Ahoj, líbilo se ti tohle video? Pokud jo, tak budu hrozně rád za odběr tohoto kanálu. Když video olajkuješ, okomentuješ, zazdílíš ho svým známým a pokud tě tenhle typ videí zajímá, tak sleduj můj profil, aby si jako první zjistil, když vydám nějaké další. A pokud chceš odebírat a zjišťovat nejnovější videa, tak bude skvělý, když olajkuješ sociální platformy, Instagram, Facebook, Threads, Discord taky mám. Pokud mě chceš podpořit v tvorbě, tak se můžeš stát dokonce členem. A pokud tě zajímá víc podobných míst, jako to v tomhle videu, tak si můžeš stáhnout aplikaci do přírody. Zatím teda jenom pro Android. Apple snad časem dodělám. Tak se mě hezky a budu se těšit u příštího videa. Čau.